Takže čau, já jsem Droga.cz a vítám vás u hry Minecraft. V tomto třetím díle se opět zaměříme na hardcore traní. V minulém díle jste mohli vidět, jak jsem postavil tento krásný baráček. No krásný, ještě není hotový, jenom základy. Ani není krásný, ani ještě není hotový. A omlouvám se, možná když jsme to ukončili, ne určitě, když jsme to končili, tak tady nebyly ještě ty skla. Ale já toto video točím na podruhé, protože první video mělo obrovské lagy, jak by se to řeklo v tomto průmyslu. A tady jsem si vyzkoušel, že jsem dám tuhle podlahu. Asi myslím, že se bude hodit. Nevím, která jiná a určitě doufám, že to opět nebude sekat, protože to už by bylo na mě moc. Takže a taky jsem trošku malinko začal těžit. Takže v tom budeme pokračovat. Tady, kde jsem skončil v minulém díle. Ale o nic jste určitě nepřišli důležitého. Já jsem se rozhodl, to video nakonec smažu, takže... Ops, co to tady je? Jeskyňka. Výborně. Doufám, že tu nebude nějaký bubák. Protože nemám rád bubaky. Já je vysloveně nesnáším v hardcore. No takže doufám, že teďko na mě co nepřijde creeper a nezabije mě, protože ty jsou tady opravdu nejvíc nebezpeční. Tím se neschováte, protože oni vytěžíte, oni přijdou, bouchnou a na jednu ránu vás tím pádem zabijou. Takže nic není tak těžkýho na zabití než tyhlety. Jako když je vidíte, tak je to samozřejmě hračka, jo, ale když oni se připlíží, přisyčí si a zasyčí a bouchnou. Takže... Co to tam máme? Tady je hodně. To tady nasvítím. A je. Mio creeperu a creeper za dveřmi. Hop. Jo, tady je překrýprováno normálně. Aj karamba. Ty. No jasně, to tady všechno rozbí. To víš, že jo, pojď toto. Pojď do mě styčí, to víš, že jo. Zabij. Já proč zabijím pro masem. Hezky, takže mrtev. Tam je další zombík, ale já jdu těžit. Co jsem měl původně v plánu, železo. Aby jsme už měli trošku konečně železa. Tamhle je farma. Tamhle je celá rodinka. Takže radši za ně nebudeme provokovat. Hop. No výborně. Taky mi trošku natěžil, za což mu děkuju. A ještě trochu toho uhlí. Musím se neustále koukat za sebe, protože tady nemůžu umřít, to ne. A hlavně, to jsem ještě nezmínil v tomto díle, hardcore začal točit i můj kamarád. Co tam je nahoře? No. Kámoš, který taky natáčí, je to takovej challenge, jak to on nazval, kdo vydrží díl. A jeho kanál je Sniper.cz, myslím, určitě. A odkaz na jeho kanál bude dole v popisku videa. Takže se najíme. Dole v popisku videa. A točí taky videa z Minecraftu, jak už jsem zmiňoval. Také točí World of Tanks, který mu vynikající... Já se mluvím, kde byl. Který mu velmi jdou.
World of Tanks mu jde. Takže se určitě běžte podívat na jeho kanál. Stojí to za to, takže to je asi tak. Tam je ještě druhý patro, vše. Pojďme se tam podívat. Počkej, pane, kde díra, ne? Ani. Tady. Tam je mě někde vybouchne nějaký sičák, tak to bude hodně velký sičák. To by nebylo vůbec vtipné. Ne, dobrý. Nic nevidím. Co to tam je? Hele, tak jsme našli spawner. Jo, je to spawner. A vypadá to, že to bude asi na zombíky, protože si tu docela spawnovali. Já totiž tamhle dělám ty kameny a myslím, že tam bude spawner. Protože jsem tam viděl takovou takový ten slizký kamen. Takže se tam jdeme opatrně podívat. Ano, je to tak, slizký kamen. A spideři. Spider. Ne, je na zombíky. Ano. Takže vykradem to. Hola! Docela velmi dobré. Takže tady si to určitě. Že by to byl ještě jeden někde. Protože je jich tu jako psů, jak se říká. Ajda, síča, nazdar. Počkej, odkud jsem přišel? Tuď? To teď by byl zase nepříjemný, kdyby mě tam někdo schodil. Ale dobrý. Tohletu cestu si musíme zapamatovat, protože to je perfektní. Takhle blízko od baráku. To je moc dobrý. Tam to určitě si z toho. No, je to vlastně hardcore, takže já co tady přemýšlím o nějakých. A? Krumpáč mi došel. Co já tady přemýšlím o nějakých dlouhodobých plánech, protože tady s mou šikovností mě vlastní, umřu tak do 5. dílu. No ještě řekni, že je noc, no fajn. To jsem zrovna potřeboval. A bum, otočím se a... Dobrý. Hlavně, aby tu nic nebylo. Pomoc. Poprvé, co se tady zadělávám. Díky. A jdeme spát, protože... Tyjo, to by byl teda... Up. Asi jako dám tohle a jdeme taky trošku zabíjet, protože mi došlo právě hovězí. To bylo těsný, to bylo hodně těsný. No, umřel pod rukama. Tak teď jsme měli trošku toho adrenalínu. Protože jsem skočil na creepera, ještě že nebouchá hned. Ne, nedělej to. Tak nám natěžil trošku hlíny. Jsme rádi, děkujem creepere. To je to. Ale příště, prosím, o sobě dej vědět. Asi si zapnu zvuky. Aby na mě mohl syčet. Syčák, jeden. Takže... Opravdu... To bude zajímavé. Ale další. No já se k němu radši přiblížovat nebudu, oni jsou to potvůrky. My si teď tam dáme zbylé sklo, které máme a dáme si Dáme si vypéct. Aha,
ono nám to ještě nedodělalo. Ale my si musíme udělat ještě jednu pec. Normálně já tady vařím peču, v peci se peče, nevaří. Já tu peču jako blázen, takže já si ještě přidám a vypeču si z železné jídlo. Jídlo je na prvním místě. Železo si vypečem potom. Takže určitě perfektní mám. Tam našel jsem jeskyňku a tam se určitě ještě vydáme. Jestli neumřem. Pozorňu. To se klidně může stát. Tak, skoro už máme všechno. Takže už to je docela bezpečný baráček, takže... No... bychom mohli za chvilku uděláme podlahu, uděláme střechu. A můžeme začít hrát pořádně, bydlet. Už máme dokonce jmenovku na koně a máme dokonce sedlo, což je úžasný, takže zrovna myslím, že v tomhletom biomu jsou koně, takže když se vezmu jídlo a půjdu se podívat, jestli nebudu mít štěstí. Dodělala. Takže hop, vyhodíme. Aha. A teď si železo dáme péct, takže... Já se tady takhle podívám, tak porozhlídnem se, co tu vůbec všechno máme. Aby jsme věděli, ovce černá, to nechci. Protože ještě jsme neudělali výpravu po okolí. Takže určitě nastal ten právý čas. Doufám, že teď se to možná bude trochu sekat, protože se mi to generuje. Ale nastal ten pravý čas na zjištění, co tu všechno máme. Zatím žádný kůň, ale tak to je určitě... Jak jsem říkal v prvním díle, jak jsem umřel, ne v tom prvním díle, jak jsem natáčel, tak tam bylo konňů jako psů. Ale tady nikde žádný kůň není. Tamhle jsou ovce, prasato, to je dobrý, hodně kytek. To jsou ty nové kytky, bych řekl. Ne, neřekl bych, ale je to tak. Takže... Že bys... Jo, tady je džungle. Ne, sugarcane. Žádná džungle. Ty, abych vůbec našel do barák zpátky. Tak to najdu. Tak hloupý ještě nejsem. Prase. Jak dělá prase? Hele, koník. Máme koníka a osly. Ne, 2 koníky. Bílýho a šedýho. Nějakýho podivnýho. Nazdar koní. Já jsem strejdák novej. Takže... my si osedláme. Čem dělám chybu? Jo, počkat, tady. Ne, nechceš? Jo. Ne. Ne. Počkej, vy jste tu 2? Cože? Vy jste tu... Co? Co, ty jsi klidnější? Hej, co děláš? Já jsem tvůj kamarád. Hele, nevypadáš už mě. Hele. Pojď. Měj mě rád. A ty jsi dobrý. Ne, nevyhazuj mě, nevyhazuj mě. Jo. Povedlo se. Takže, co? Jak se to dělá? Počkat. Jo, takhle. Sedlo. Hustý. Počkat, jak se to zase dá? Jedničko, jo. Máme koně. Bílýho, úžasný. Hele, a bažiny, no perfektní. Úžasný, tak to bude dobrý díl. Takže já ti dám jméno, jak se budeš jmenovat? Jsi bílej.
Nějaký jméno pro bílýho koně. Black. Jo. Ty se budeš... Čekaj, že ti to nemůžu dát. Já jsem to ještě nikdy nedělal. Počkej, na to musím sedět. Hej, jak to že ne? Takhle? Ty vado. Chceš zlatý jabko? No? Chceš zlatý jabko? Hej? Já si... My jsi žrali zlatý jabko, ne... Hej? Ty kráso. Tak to je docela rychlej. A docela životu. No nic, tak... Počkej, jak se to vyjmenovává? Kam ti to mám dát? Já nevím normálně. Je to jmenovka, ne? No, je to jmenovka. Ty vado, já nevím. No, tak já si to zjistím. Do příštího dílu. Ještě stejně musím vymyslet jméno. No, teď jsem se ztratil. Tudy? Já jsem. Opej. Jo, tudy. Ty jo. To je vždycky pak zatočím a pak nevím ani odkud jsem přijel, takže to je to nejhorší. Takže snad najdu domov. Cestu domů. A... jízdu na tomto koni? By jsem se s vámi chtěl? Vyskočíš 2 bloky? Ne? Počkej, já ti takhle prokopu. A co, už dobrý? A vlastně nějak dalo, ne? Že jsi měl 2 skoky. Jsi to podržel nějak dlouho, ne? No a nevím. Prostě to tady vykopu. Ať jsi měl mě skákat 2 bloky, nebo jsi skákal dokonce 2 bloky. No, nevím. Takže... Našli jsme barák, to je úžasný, na první pokus, takže já se naučím všechno kolem konňů a zatím bych jsem si s vámi... Já už vím, kam ho dám, já ho dám tady, do mé ohrádky. Up. Počkej, tam se... Tady, parking. Takže já se sednu z koně. Hop. Krásná ohrádka. Nám už se dopeklo železo, ne? Ano. A s železem v ruce se s vámi loučím a děkuji, že jste to shlédli. A jestli se vám to líbilo, tak dejte like a jestli chcete mě sledovat i nadále, tak dejte odběr, budu určitě rád a takže čau.